Zdravím přátelstvo, dneska je tu další video a tentokrát bude o básni, kterou jsme nedávno napsali s jedním kolektivem a publikovali v Tvaru. To uvedu historku, která vám bude připadat určitě velmi ze života. Určitě máte takové toho jednoho dědečka, který volí komunisty, říká nevhodné věci o ženách a o různých dalších tématech, ale zároveň je to pořád váš dědeček a vy jste s ním tak nějak vyrostli a máte k němu silný vztah a máte ho tak nějak rádi. No, tohle je vztah, který já mám k Vítězslavu Nezvalovi. Jeho básnická sbírka Žena v množném čísle je jedna z mých zdaleka nejoblíbenějších sbírek a titulní písně prostě překrásná, ale zároveň je to takové velmi objektifikující dílo o ženském těle. Ženy v Nezvalově poezii tak hrají takřka zásadně roli nějakého erotického objektu a především je to případ téhle sbírky. A já jsem se rozhodla, že bych chtěla, nebo dlouho jsem chtěla tady tohle nějakým způsobem tu jeho estetiku apropriovat a udělat něco, co by obrátilo tady ten jako latentní sexismus něco modernějšího a progresivnějšího a přizpůsobilo Nezvala pro současnou dobu, tak aby jsme s ním tak nějak mohli i ve 20. století žít. A povykládat vám o tom projektu té básně pomůže členka nebo zakladatelka dokonce kolektivu jednoho, jehož členové mi s tím pomáhali, jehož členové se mnou na tom spolupracovali. A to je Anička Průšková. Aničko, já ti dám prostor se představit a povykládat něco o tom kolektivu. Děkuju, já jsem teda Anička Průšková a já moc děkuju za pozvání tady k tomu videu, kde spolu můžeme prezentovat básničku, co jsme spolu napsali. A já teda jsem založila, tak nejdřív bych řekla možná o Planém kvítí takovým způsobem, aby to bylo srozumitelné, což není jednoduchý, protože nikdo pořádně nevíme, co Plané kvítí je, ale co jakoby, jak to vzniklo bylo, že já jsem psala bakalářskou práci o kurátorství a moje sestra psala bakalářskou práci o grafickém designu a obě dvě jsme k tomu přistupovali jako z feministické perspektivy, kdy jsme prostě vnímali že jako funkci roli žen v tady těch oborech a pak jsme vlastně, já jsem dělala praktickou část, kdy jsem jako kurátorka organizovala 3 výstavy v Avoid Gallery na Náplavce a ona mi vlastně udělala grafickou identitu tady těch výstav, v rámci čehož jsme pak vytvořili ten projekt Plané kvítí, který jsme takhle pojmenovali a vytvořili mu celou vizuální identitu společně. A vlastně v tomhle projektu nadále pokračujeme a organizujeme společně s dalšími umělectvem, jako je Lukáš Smetana, Elizabeta Wu, Krištof Novák, která je taky studující svého. Prostě jsme taková parta lidí, která se jako různě proměňuje a organizujeme společně akce na různých prostorech, které většinou jsou nekonvenční a je to jenom o tom, že se potkáme a chceme dělat svět jako krásnější a přístupnější a umění přístupnější a hlavně jako mladý umění a teď jako queer umění nebo feministický, aktivistický umění, protože umění má velký aktivistický přesah pro mě a vždycky ho má v jakýmkoliv, jako, ať to člověk dělá schválně nebo nedělá. Buď to reflektuje člověk, anebo to jako potvrzuje ten dialog. Že? A děláte teda hlavně asi výtvarný umění s projektem Plané kvítí? Nebo... Děláme i performances, nebo často jakoby v rámci děláme happeningy, bych řekla, že jakoby v rámci vernisáže výstavy se vždycky nějaký koncert nebo čtení autorské vlastně s špitkama to propojujeme a pak děláme nebo performances nebo koncerty, co jsem říkala. No a pak výstavy, no, anebo instalace sochařský a tak dále. A jo. No a ty si teda už nahledla ty třpytky, tak můžeš trošku představit to společenství, se kterým jsme to napsali, ty třpytky jako pod očima a nějak popsat jeho spojitost s projektem Plané kvítí? Ono vlastně třpytky vznikly dřív než projekt Plané kvítí. Ty vznikly, když jsem se setkala s Elizabetou a zjistili jsme, že obě dvě píšeme a nemáme odvahu to číst jako před sebou. Jsme si to hezky četli a říkali jsme si, že bychom možná chtěli vytvořit prostor, kde bychom to četli ty naše věci a zároveň by přišli další lidé, kteří hledají nějaký bezpečný prostor, kde číst.
Takže taky jsme samozřejmě reflektovali hodně, jak jakoby ty poezie má hlavně jako mužskou tvář, takže myslím, že první čtení, co jsme zorganizovali, bylo vyloženě, možná to bylo na Den žen a byly to jenom ženský autorky, nebo lidi, co se identifikují s nálepkou ženy. No a co to teda je, tohleto? A teď se scházíme jednou, tak 2krát do měsíce, se to kolem toho vytvořil kolektiv, kde se sejdeme a čteme si navzájem. A scházíte se v Happy Richie baru. A scházíme se v Richie Happy baru, kousek od Karlova náměstí. A jako kdyby předpokládám, že většina těch členů těch třpitek tak zároveň pracuje nebo nějak aspoň někdy se podílela na projektu Plán květí. A vlastně pak my jsme tohleto čtení jsme začali dřív a pak s Elizabetou jsme spolupracovali na výstavách a právě s Eliškou, ano, přesně tak, je to prostě jako naprosto jako propojený a právě veškeré informace v třpitkách jsou na Instagramu Planého kvítí, je to prostě jako jeden pro mě jako je to neoddělitelné, prostě, protože jsme to všichni a často na výstavách to propojíme i s těma čteníma. No. A tady tu báseň jsme teda napsali v Happy Richie baru a byla jsem tam přítomná, ať všichni zazní všechna jména aspoň jednou v tom videu, já, Cynthia Srbková, tady Anička Průšková, pak tam byla přítomná ta zmíněná Elizabeta Wu, což je především malířka, Sisi Novák a Samuel Žofák a další lidé si nepřejí být jmenováni. Takže každopádně tohle je to jádro, ne jádro toho kolektivu, ale jádro těch lidí, co napsalo tuhle báseň. Je to kolektivní báseň, myslím si, že je to jediná báseň, co jsem napsala jako vyloženě s druhými lidmi. Já jsem jinak taková v tomhle samotářská. Mě naopak hodně baví psát kolektivně a tak jsem to právě navrhovala, že bychom napsali něco kolektivně a Majda pak přišla s tímhle návrhem a takhle to vlastně. Řekla bych, že to takové jako, já píšu trošku, nebo řekla bych výrazně jinak než většina členů Třpitek a Kruhu, tak bych řekla, že tohle je jako taková syntéza těch dvou estetik nebo syntéza těch dvou principů, že tam je moje jako práce s intertextualitou, moje jako tendence předělávat literární historii a předělávat jako kulturu a popkulturu a tady nějaký kolektivní spontánní princip, který je spojený s těma třpitkama a Kruhova pod očima. Takže si myslím, že se Nezvalova písní hodí, protože je to jako surrealistická báseň a bych mohla uvést tu báseň. Nezvalova báseň, prostě surrealistická báseň, pracuje s podvědomím, pracuje s nějakými obrazy, které se sami vyplavují tak jako snově na povrch, což já nevím, strašně oceňuji. Nezvala hrozně ráda, jako tu snovost a tu spontánnost a zároveň jako on je snový, ale zároveň něčím jako strukturovaný a něčím jako repetitivní, takže to působí snově, ale zároveň jako nevyloženě náhodně a často to působí jak nějaký jako tajemný zaříkávání, jak nějaká magie v něčem, což já mám hrozně ráda. Myslím si, že Nezvali fakt jako dobrý na tady ten projekt, že jako kdyby dává hodně prostoru té improvizaci a dává hodně prostoru prostoru pro to kolektivní hraní a pro to pinkání si navzájem těch nápadů. Myslím, že to jako určitě bylo zábavnější psát takhle ve skupině, než jako psát to samotná, no? Že jako přicházet. Že to jsem říkala, že jsme na sebe i často reagovali při těch věcech, při těch návrzích. Dobře, přátelstvo. Anička už musela jít domů a já musela jít spát a teď natáčím další den. Ale teďka si povíme teda něco o teoretickém podkladu, ze kterého jsme tuhle báseň napsali. Takže si musíme popovídat něco o tom, co je to mužský pohled, ten male gaze. A první nejdůležitější věc, co si řekneme, je, že je to pojem z vizuálního umění. Takže není to úplně pojem z literatury a není to, co je důležitější, není to jenom, když se jako muž na něco dívá, jak to bývá často používáno v internetovém kontextu. Male gaze není to, že se na vás nějak muž dívá, nebo že se na vás muž dívá a líbíte se mu. Je to určitý specifický způsob, jakým jsou ženy zobrazovány ve vizuálním umění,
které dává, jako kdyby jim bere moc a dává jí tomu muži, ať už muži v nějakém vizuálním příběhu, a nebo co je častěji, tak muži, který je divákem toho a který tlačí ženské diváčky do toho identifikovat se s muži spíš než s tou ženou na obraze. No, nebo prostě v tom vizuálním umění, protože ten pojem je nejvíc spojený s filmem a konkrétně s filmovou teoretičkou Laurou Mulvey. Já vám dám zdroje do popisku videa a každopádně tohle bude extrémně zjednodušená verze pro internetové účely toho, co říká Laura Mulvey ve své eseji o mužském pohledu. Pokud se to chcete dozvědět líp, doporučuji si přečíst samotný originál, kdybych to tady měla zopakovat celé, budeme tu do zítřka. No, a v podstatě Laura Mulvey popisuje v té eseji něco, čemu říká skopofilie. A skopofilie je v podstatě potěšení skrze pohled, který zažívají diváci, nebo respektive mužští diváci filmu. A ta skopofilie se projevuje dvěma způsoby. Jedna, která pohledem na, to je ten očividnější důvod, což je pohledem na ženy, které jsou objektem, jsou prostě zkoumány tou kamerou. Ta skopofilie vám dává prostě potěšení z toho, že vidíte tu hezkou ženu na filmovém plátně. A druhý způsob, jak se projevuje skopofilie, když vidíte muže v tom filmu, že ten mužský divák vidí muže, ale ten pro něho není objektem touhy, ale je v tom filmu zobrazovaný jako někdo, do koho on se má projektovat, jako někoho, kdo se má kdo je jako ideální obraz toho, kým by ten muž chtěl být. Mimochodem, důležitá poznámka, tohle není esej zabývající se filmem obecně, je to esej velmi specificky zabývající se filmem klasického Hollywoodu. Takže má své, řekněme, omezené působiště, tahle esej, ale pořád je velmi relevantní. Pokud chcete vidět typický male gazy film, tak si pusťte v podstatě jakoukoliv, ideálně některou z těch starších epizod Jamese Bonda. To je úplně přesný dělat na Jamese Bonda, kdy James Bond je jako kdyby ten ideální muž, který je silný, kompetentní, stoický, a ženy v Jamesi je úspěšný u žen, takže úspěšný u žen, ženy kolem něho jsou všechny krásné, mají tendenci trošku mu vzorovat, ale nakonec mu podlehnou, že jako kdyby James Bond je velmi film, kde se můžete těšit tím, že se identifikujete s tím hrdinou a těšíte se tím, že se díváte na ty krásné ženy, které on svádí. Specifické pro tady ten jazyk ve filmu Male Gazu tak je, že kamera zkoumá ženy, že kamera ty ženy často, víte co, představte si takový ty filmy, kde jsou jako dlouhý záběry kamerou na ženské tělo, které zkoumají ty ženské nohy, nebo ty ženské vlasy, nebo prostě nějakou ženskou část těla. Určitě si dokážete něco vybavit, když to takhle říkám, víte co, vemte si Transformer, jak je tam takový ten dlouhý záběr na břicho Megan Fox, to je velmi prostě male gazy moment ve filmu. Důležitý je, že ty ženy často bývají rozloženy na části, takže jim je brána nějaká jako subjektivita, nějaká jako celost, nějaká jako individualita a jsou proměňovány tady v ty jako pěkné části těla. Bývají v těchto příbězích ty ženy velmi pasivní, jejich příběh, jako kdyby oni nemají příběh sami o sobě, oni jsou postavy v příběhu muže. Ať už jsou prostě jeho milenka, nebo jeho partnerka, nebo nějaká femme fatale, která se mu líbí, ale ultimátně je zničena, protože je příliš zkažená na to, aby se mohla dát dohromady s hrdinou. Takovouhle roli hrají v příběhu a jejich jako nejdůležitější vlastností v tom příběhu, že jsou krásné. Tak tohle je víceméně mužský pohled podle Laury Mulvey. Zjednodušeno pro YouTube. Omlouvám se, jestli se na mě dívá někdo z humanitní akademie, kdo se tímto zabývá. No, zhruba ve stejné době, možná i o něco dřív, tak vychází knížka Ways of Seeing, která se zabývá Olejo Mulvey a napsali tentokrát muž John Berger. A John Berger nepoužívá tady ten pojem Laury Mulvey male gaze, ale
pracuje s koncept, nebo jeho esej o ženách v výtvarném umění, tak víceméně popisuje stejný fenomén. A on popisuje specifický žánr v jedné ze svých esejích, který nazývá jako nudes, což jsou jako kdyby, jak si dovedete představit, prostě nahé portréty žen, které leží a vy máte jako kdyby si užívat pohled na to jejich krásné tělo. A předpokládá se, že divák těchto maleb tak je prostě heterosexuální muž, který se chce dívat na ženy, užívat si jejich pohled a ženy v tomhle kontextu tak se na vás nedívají zpátky, neužívají si pohled na vaše tělo, ale když už něco, tak si užívají pohled sami na sebe. Často v těch obrazech tak ta žena tak má jako kdyby v ruce zrcadlo a ještě se dívá sama na sebe, čímž jako kdyby vám dává schválení se dívat na ní. Ona sama se objektifikuje, ona sama je ta marnivá, že víte, co vy nejste ti špatní, že objektifikujete krásnou ženu, vy děláte to, co ona si sama užívá a že vám jako kdyby dávají ještě větší svolení ty obrazy na tento pohled. No. A jako kdyby, co je důležité na tady těch malbách je, že často tam ty ženy leží v nepřirozených pózách, že oni neleží prostě nahé, uvolněné na posteli, ale leží prostě nějak nakroucené, nastavené, abyste si je mohli dobře prohlídnout, čímž jako kdyby dávají vám na znamení nějakou jako svoji podřazenost, jako já si nezasloužím svoje pohodlí, já jsem krásný objekt, aby se na mě diváku mohl dívat. No a jako kdyby, aby Berger nebyl jako jednoznačný, že jako všechny nahé obrazy tak jsou nudes, tak on má jako kdyby druhý pojem, naked. V angličtině nude i naked znamená jako nahý, ale naked tak má jiné konotace než nude. To je podle něho jako kdyby, když je na obraze na naked, tak je to jako kdyby přirozená nahota. Je to, že ona je prostě na tom obraze v nějaké jako pohodlné, často až nelichotivé poloze, místo toho, aby si prohlížela zrcadlo, tak si třeba čte knihu, nebo se zahřívá u krbu, nebo prostě dělá něco, co ta žena chce dělat a tyhle obrazy tak nedávají divákovi pocit nadřazenosti a dávají jim pocit jako intimity. Nemáte pocit, že vidíte krásnou věc, ale máte pocit, že vidíte prostě nějakou svoji intimní partnerku nebo manželku v nějaké jako běžné každodenní situaci, nebo že malíř je prostě člověk, co vidí svoji manželku, partnerku v běžné situaci. No, a tady chci zmínit ještě třetího člověka, a to je ContraPoints, což je trošku, já vím, že je to skok jako z akademie na YouTube, ContraPoints je anglofonní youtuberka, ale její video o male gaze tak je podle mě strašně dobrý a ona je velmi vzdělaná paní a myslím si, že si do téhle debaty zaslouží mít svůj moment. A ContraPoints v podstatě natočila video, je na jejím Patreonu, takže vám ho tady nemůžu našérovat, ale prostě pokud si zaplatíte její Patreon a podíváte se na to video Male Gaze, co ona tam má, tak máte můj footnote, tam vás odkazuji. No a je to video, kde ona se jako víceméně ptá what now. Tak jsme si tady teda definovali, že máme nějaký problém, nějaký ten mužský pohled, což je jako super, ale teď jako co uděláme, aby jsme se posunuli k lepším zítřkům. No ona tam kritizuje tady tu internetovou tendenci tak udělat jako protiklad mužského pohledu, ženský pohled, male gaze, female gaze, to už jsem zmiňovala. Že jako kdyby male gaze, tak je aspoň v internetových kontextech, tak male gaze prostě bývá tady ten jako chápan jako tady ten objektifikující drsný pohled na ženu a v internetovém kontextu tak prostě to bývá spojený s oblečením, často, že male gaze je prostě, že když se oblečete nějak tak jako minimalisticky, ale sexy a female gaze, když se oblečete jako stylově, maximalisticky, zajímavě. Nebo female gaze je prostě, když se oblečete tak, abyste se líbila svým kamarádkám, nebo abyste se líbila sama sobě, což já jako nechci být příliš kritická vůči tady těm youtuberům, ono tady ten vtip o male, female gaze je jako
užitečná, rychlá odpověď, když někdo řekne takovýto klišé, že ale ženy se přece oblékají pěkně kvůli mužům, ale to jako ne, my se oblékáme kvůli sobě, takže neříkám, že tady ta videa jsou vyloženě špatná, ale nejsou prostě genderová revoluce, taková genderová revoluce, jak si někteří lidé myslí. Female gaze, jako kdyby s ním problém je, že minimálně v internetovém kontextu, tak female gaze bývá často jako jiný pohled na ženy, ale je to pořád jako kdyby sebeobjektifikace té ženy. Při troši nadsázky by se dalo říct, že male gaze je, co vidí ten divák té olejomalby, když se dívá prostě ten mužský divák, a female gaze je to, co vidí ta žena v tom zrcadle. Pořád je to objektifikovaná žena, pořád je to prostě hyperstylizovaná žena, zredukovaná jenom na obraz, akorát prostě stylizovaná, aby se líbila jinému publiku trošku. A co ContraPoints v podstatě v té eseji říká druhého důležitého, je, že jako kdyby pohled na lidské tělo je jako přirozená součást sexuality. A ten problém zde není podle mě jako kdyby samotný ten pohled, ale nějaká moc spojená s tím pohledem. Víte co, jako že není špatný jako muž že se díváte na hezkou ženu, nebo že se díváte na svoji partnerku, co je špatný je, že ten váš pohled může mít nějakou společenskou váhu, kterou vám ženy nemůžou oplatit. A co ona navrhuje, tak je nahradit male gaze, v podstatě male gaze a female gaze konceptem fluid gaze, jako kdyby tekutý pohled, propustný pohled, kdy řešením. Mimochodem, tahle esej je velmi o heterosexuálních vztazích, takže nebudeme teď řešit žádnou queerness, ale že řešením jako kdyby naší male gaze krize není zakázat mužům dívat se na ženy, ale nějakým způsobem vytvořit fluiditu mezi tím, kdo je oko a kdo je objekt. Že tradičně v umění a ve vztazích i mezi lidských, že jo, všichni víme, že od žen se očekává, že budou vypadat krásně pro muže, od mužů se úplně neočekává, že budou vypadat krásně pro ženy. Takže vytvoříme větší fluiditu mezi tím, kdo je oko a objekt. Takže se budou moct role prohazovat. Takže vy jako heterosexuální žena, tak můžete si užívat pohled na mužské tělo a muž užívat pohled na vaše tělo, můžete si užívat tu moc toho, že jste oka, a ten druhý si může užívat tu moc toho, že je objektivizován, a můžete si to prostě libovolně prohazovat. A v umění by to de facto znamenalo, že pointa je, že není zrušit jeden typ umění, není jako kdyby odstranit umění, který si užívá pohled na ženskou krásu, ale pointa je vytvářet, že by ženy měly mít i jinou roli než toho krásného objektu, prostě být aktivními postavami v příběhu, a muži by neměli mít jenom roli prostě aktivní postavy, ale měli by se dostávat i do role toho pěkného předmětu, který existuje pro potěchu oka. A samozřejmě ideální by bylo, kdyby to nebylo ještě oddělené, že postava je buď jenom hezká, nebo buď jenom pro potěchu oka, nebo jenom prostě aktivní postava v příběhu, ale kdyby postava mohla být zároveň aktivní v příběhu a zároveň hezká pro potěchu těla. V podstatě Xena je genderová revoluce. Z toho, co jsem zrovna řekla, tak asi není těžké aplikovat tu teorii na písní od Nezvala, která sice není vizuální umění, ale je velmi vizuální. Máte tam velmi obrazné popisy ženského těla, velmi objektifikované ženské tělo. Je ta žena v té básni, nebo ty ženy, my nevíme, jestli je to jedna konkrétní žena, nebo jestli je to prostě nějaký archetyp sdíleného ženství. Každopádně je tam velmi objektivizované, je tam pasivní, takže v tu chvíli, kdy je popisovaná v té básni, tak existuje pro muže, je stylizovaná pro mužský pohled. Celá ta básně se soustředí na to, že ta žena je strašně krásná, že je strašně okouzlující, že má prostě pěknou tuhle část těla a tam tu část těla, a je prostě celá v tom textu hyperstylizovaná a je
což je nejvíc Mulviovské v tomhle případě rozložená na části, že ta báseň snad kromě samotného konce, tak tu ženu prostě jenom vezme jednu její část a je jako tvé oči, tvá prsa jsou jako jáda. Takže co s tím? No, jak už jsme si řekli, tak takhle by měly být zobrazovány jen ženy a toto není jediná role, kterou by ženy měly mít v umění. Takže abychom se vypořádali s dědictvím Vítězslava Nezvala a mohli jsme číst, co by feministky nazvala bez neurózy, nebo aspoň s o trochu menší neurózou, tak jsme s kolegyněmi došli k názoru, že učiníme obrácení rolí, kdy jako kdyby my dáme do té pozice toho objektivizovaného muže. Takže si všichni budeme kvit a patriarchát skončí. Nevěřila jsem tomu, že já sama toto dokážu. A teď vám přečtu tu Nezvalovu báseň, ať víte, o čem mluvím. Pro ty z vás, kteří vůbec neví, o čem je řeč, Vítězslav Nezval je výrazný avantgardní básník z první poloviny 20. století, byl v jeden čas mimo jiné součástí spolku 9 silů, jejich spolek měl účel modernizovat poezii, aby vytvořili poezii pro nadcházející dělnický ráj. Tohle je hodně zjednodušující uvedení do Vítězslava Nezvala a jedno z avantgardních hnutí, jeden z avantgardních směrů, do kterého spadal, tak byl surrealismus. A surrealismus je poezie, která je snová, zaměřuje se na proud vědomí, na prostě nebráněné plynutí veršů z podvědomí na povrch papíru, na snovost, na nevázaný verš, na práci s asociací. Surrealistická poezie je v podstatě písemná verze obrazu Salvatora Daliho. Abyste věděli něco Taky jde. On napsal 3 strašně významné surrealistické sbírky. Ta, na kterou jsme se zaměřovali v našem projektu, tak je Žena v množném čísle a konkrétně na báseň Píseň písnivní, která je v podstatě takový surrealistický popis ženského těla, kde vždycky část ženského těla je jako X, rovná se X, ale je to hrozně snové, nejsou tam ty jako podobnosti a souvislosti očividné, je to hrozně fantaskní, je to strašně zábavná báseň, ale zároveň je to prostě v něčem strašně sexistické, tam zachází s tou ženou jako s objektem, jako prostě s takovou hračkou, jako s něčím, co si on tam prohlíží, s takovým jako, já nechci říct detachmentem, protože on není detached. Já nechci říkat s odstupem, jestli to prohlíží, protože on od ní nemá odstup, on je prostě okouzlen, ale je takové jako plátno na jeho fantazii, takové plátno, na které on si projektuje ty svoje nápady, ta žena. Takže to je písní Vítězslava Nezvala, jedna z nejkrásnějších básní v jazyce českém a zároveň poměrně problematické dílo ve světě, který se snaží o nějakou genderovou rovnost. Protože jedna věc může být 2 věci zároveň, pokud je čtenář aspoň trochu dobrý, tak je schopen vidět tam ty věci zároveň. Protože jedna věc může být 2 věci zároveň a pokud je čtenář aspoň trochu kompetentní, tak je schopen vidět jedno i druhé a protože jedna věc může být 2 věci zároveň a účelem jako nějakého kritického čtení tak není prostě se na vás podívat a říct jako OK, sexistický boom, ale jako nějakým způsobem vnímat, co je na tom zajímavého, co je na tom dobrýho, co na tom dneska pro nás třeba už nefunguje. To by měl být účelem nějakého kritického, včetně feministického čtení. Vnímat tu báseň z více úhlů pohledu. I think I did it. Mm-hmm. OK. Chceš už pomalu jít? Já bych tady Píseň písní. Tvé oči, tvé výstřely na slepo, které neminuly cíle. Tvé výstřely na slepo za rohem ulice, kudy jsem šel.
jak vězeň hledající konec dvora. Tvé oči 2 poutivé frkačky, 2 kolotoče v dáli, 2 zvony, 2 pečetě, tvé oči 2 náprstky vole hlavu, tvé oči jak roubíky, aby se věčně mlčelo, 2 proutěné koše, 2 skumavky, 2 kolečka musazných hodin, tvé oči 2 blatouchy, tvé oči 2 štěpné rýmy, tvé oči 2 polní bubínky, 2 smutné pohřby, 2 skoky z okna, tvé oči 2 noci beze sna, jak lékárnické vášky, jak dvojitá rukavice, jak dvojí s Bohem, tvé oči jak 2 květy kaktusu, jak jediná čínka, jak dvojdílný román, jak přetržená růže, jak obratník raka s obratníkem kozoroha, jak falešný dukát vedle pravého dukátu, jako 2 brzdy, jak moře a země, jak blíženci, jak dvojí nesmělý povzdech. Tvá ústa jsou rudý řád, před nímž se smeká a stojí ve špalíru, když se vzdaluješ, doprovází tě vpravo hleď. Všech, kdo ti vždy vzdali přísahu. Tvá ústa jsou hedvábná sametka, která se naklání k tabákovníku. Výbuch kráteru, sopky růží, moucha slunečních úpalů. Tvá ústa, 2 troubící se rybky, křesadlo s hubkou, mlýnek na koření. Tvá ústa, 2 čestné služky. Tvá ústa jsou řeřavé uhlí, na němž pálím své vzpomínky. A velká masožravá květina. Kohoutí hřeben, raní ovocný chlebíček. Tvá ústa jsou krvácející lanýž a letní úl. Tvá ústa jsou záhadný monogram. Tvá ústa jsou rudě natřený člunek. Tvá ústa jsou cukřenka, ale také pole vlčích máků, v němž rozestavily sochy. Tvá ústa jsou zlatý kolovrat, mořské dno, kráter na měsíci. Tvá ústa jsou schránka na perly, zapečetěná poslední vůle, hořící raketa, hodinové péro. Tvá ústa jsou zatmění měsíce, zatmění slunce, zatmění Venuše a země. Tvé ruce jsou nůžky, jimiž přestřihuješ svůj den. Tvé ruce pavoušnice, zatímco tvá ramena se chvějí jako páv. Tvé ruce jsou ledové obklady, tvé ruce jsou poupata, tvé ruce jsou kapky deště, na ňadrech, které tvoří vír. Tvá ňadra jsou přeludy, jak píchavka dymná. Tvá ňadra jsou cyklon, pod nímž se skrývají 2 rubínové plameny. Tvá ňadra jsou vostí hnízdo, přesýpací hodiny, 2 hromádky krupice, zamrzlý pták. Tvá ňadra jsou 2 olejové lampičky, 2 rukojmí svázaná do kozelce, elektrické šipky, vroucí smetana. Tvá ňadra jsou hadi vyhřívající se na výsluní, 2 korky na vodě, 2 osamělé houby. Tvá ňadra vstyčená jako dikobraz, tvá odlétající ňadra. Tvá ňadra jsou 2 kamélie v rukou noci, 2 holuby v prstech zloděje, 2 pampelišky. Tvá ňadra je dvojhlasná vánoční rolnička, jak opál, jak prásknutí bičem, jak mladý květák, jak 2 uzly šátku, jak východ a západ slunce, jak východ a západ Jupitera a Venuše. Tvé břicho je kulový blesk, svoní připálené kadeře. Tvé břicho je rákosový žebřík, mořská bouře a nejsmutnější úskalí. Tvé břicho je havěť s hřebenem krocana, ohromná pijavice, smrt na náledí. Tvé břicho je vodní kopřiva, kmenový lupen a nebo ohnivý jazyk. Tvé břicho je mlýn a také mlýnské kolo drtící utopence, kolo na lámání údů, bílá vež s kusadly sepjatými k modlitbě. Tvé břicho je plavná křída, hnětený chléb, rozpálená vidlice, klokan přezimování, slepé zrcadlo a podmořský večer. Tvé břicho mrak před bouří, rybník uprostřed měsíční noci. Tvé břicho z orangitínu politého černým ingoustem. Tvé pohlaví je zázračný klan, bahenní plamen nebo šalvěj. Tvé pohlaví jak vrbová píšťalka, jak zbytek rezedového mýdla, jak ústa dešťovky, jak mladý hrách, jak vlhké milující oko,
jak libulela, jak citlivka. Tvé pohlaví jak svatojánská muška v srdci stolistky. Jsi jako z bezové kůže, jak z bílých vláken azbestu rozpáleného v ohni, jak ze směsi magnoliového těsta a tmavé žitné mouky, jak z červotočiny růžového mahagonu. Tvé nohy jsou utkání dvou blízkavic, dvou splínů, dvou zdlouhavých řek. Tvé nohy, jak vírnici, jak výbuchy magnézia, jak zimní noci, jak dlouhé rovnice. Tvé nohy, jak opilá vinobraní, jak tanec přílivu. Tvé nohy, jak válka. Tvůj klín je plamen pájky, let motýl a lodní šroub. Tvé boky, jak kavalkáda. Tvé boky jsou Geislerovy trubice. Tvé boky jsou sama lenost, hluk vřetené, stín violy. Tvé čelo je jiskra, tvé zuby jsou list, tvé uši jsou zbloudilé otazníky, tvůj krk je vodopád. Jsi jako den přecházející v noc, noc přecházející v den, den přecházející v přelud. Muž v množném čísle, tvé oči, dvě dělové koule, co prorazily mou hradbu. Dvě dělové koule vystřelené nejmocnějším nepřítelem. Dva lapače snů. Tavící vlci. Dvě kaňky akvarelu. Dvě pouliční lampy, když se opeláky mácím domů. Dvě hluboké bažiny. Dva turmalíny. Dvě zhasnuté výlohy obchodu s obuví. Dva šálky kořeněného mléka. Tvá brada je sekera, vytažená ze špalku. Volant kamionu, řídítka koloběžky, meandr řeky, potokem broušený oblázek, broskev pozdního sběru. Tvá brada jak kývá vrby, jak ulomený podpatek na štíplý šíp, na prasklý popelník. Tvá brada v podkroví zapomenuté violončelo. Opuštěné parkoviště, rozpálený beton. Tvá brada jak pole ležící ladem, jak zahrada sjedlí, jak list břízy, jak kůra stržená z borovice. Jak puben potažený kůží z kentaura, jak polštář, jak peřina. Tvé torzo je taneční parket, na kterém jsem při tangu ztratila náušnici. Tvé torzo, malířské plátno, matrace z jahodové pěny, dveře do lednice, prohlubeň v kanapě, jak vzpomínka na zimní spánky, dorské sloupy. Tvé torzo, jak louka plná pilu a včel, jak můj mohérový kardigan, jak červená datle, jak zatmění slunce i měsíce, jak rodinné albumy přistání na Saturnu, jak stěna v muzeu, jak déšť puknující do plechové střechy. Tvé chluby jsou tabák vysýpaný na chodníku, sinice na hladině přehrady, hedvábné šaty princezen ze starověku, hejnory, kometa jež přiletí jednou za 100 let. Do zasušené meduňky, semišové křeslo, tvé chlupy jak řeka, ve které plavu proti proudu. Jak lanová dráha, jak děrové punčocháče, jak rozverné houpání na lustru, jak návštěva ve vetešnictví, jak dráty s elektrikou, jak pára na zrcadle, jak lotosový květ. Tvůj penis je kremrole, roh jednorožce, šikmávě špise, prskavka stříbřitých jisker, zdobený kandelábr, vánoční kapr, trn růže, co rostla u dálnice, holub schovaný pod ochozem. Tvůj penis, babočka admirál. Tvůj penis jak poutník přes poušť do Meky. Jak stéblo trčící z klobouku. Jak olejová skvrna. Jak barokní serenáda. Jak stoch sušené levandule. Jak pastýřský pes. Tvůj penis, stádo kráv, po kterém suším na zimu oves. Tvá varlata jsou dvě uzrálá kivy. Dva stroužky česneku. Dvě cihly, které mi někdo hodil do okna. Tvá varlata, jak tančící dům, jak šťáva z hroznů, jak pes, který vylezl z řeky. Tvá varlata, dva chuligáni, kteří se schovávají pod korunou kaštanu. Tvá stehna jsou kmeny prorostlé lišejníkem, dvě ručičky hodin, dva penály na voskovky, dva rozbité kompasy, dva sudy od vína, dvě točitá schodiště, dvě astronomické věže. Tvá stehna jak dva islandské vápence, jak nezralé lusky hrachu, jak mravenčí tunely, jak paroží na stěně, jak postmoderní sonety.
Tvé hýždy jsou louskáček na ořechy. Želatinový dort ve vitríně. Předoucí kočka, jež leží na zádech. Vyřezávaná dýně na dušičky. Dárkový košík sušených fíků. Tvé hýždy jak krovky berušky. Jak kladina, jak kůň, jak švédská bedna. Jak opona Národního divadla. Jak památník padlých medvědů. Jak 2 litosférické desky, ze kterých vyrostly Himaláje. Jak okno střešního bytu, jež otevírám po bouři. Tvá lítka. 2 vojáci stojící před Buckinghamským palácem. 2 včelí úly. 2 akvárka s kombuchou. 2 stromy spadlé přes cestu. 2 bambusy objaté koalami. 2 vykradači tulipánových hrobů. 2 doposud čmoudící nedopálky. Tvé vlasy, girlandy zahradní slavnosti. Tvá kolena, 2 kabiny věžových jeřábů. Tvůj nos jak sedlo na kosti třas. Tvá ramena, 2 krmítka pro síkorky. Jsi mlhavá vzpomínka, která se vrací v polobdělosti. Hledala jsem tě nad ránem, před šťanu na plaňkovém plotu. OK, tak teď se zkusíme trochu víc představit a zkusíme divákům ukázat víc, kdo jsme a odkud jsme vycházeli a jako kdyby co pro nás ta báseň znamená, jak jsme ji stvořili. Mluváme se, že dnes bude autor trochu moc živý, Rolandu Barcovi osobně. No, tak možná se tě zeptám z začátku, jaký byl tvůj vztah k Nezvalovi, četla jsi ho někdy? Já jsem Nezvala četla nejspíš na střední škole a moc si ho jako nevybavuju teďkon a četla jsem si ji po tom, co si vlastně nám nabídla, že jsme to spolu napsali tuhletu básničku, tak jsem si ji četla. A tak jsem se jako, co mě napadalo k tomu bylo, že to je prostě dlouhé a že je tam spousta jakoby přirovnání zajímavých, který člověk úplně nerozumí, tak se v tom může ztrácet, ale to se mi na ní hodně líbilo. Ale zároveň jako furt je to nějaký popis té nějaký ženy, který jako pořádně si člověk ani nedokáže představit, co to je za ženu. Prostě je to jenom taková idea ženy popisovaná, že jako je takovej jako nějaká. Což jakoby teď mě napadá, že i docela je takovej v literatuře, že jak Petrarcha, tak Dante jako furt věnovali celý život psaní o tady tý nějaký ženě, kterou pořádně ani neznali a jenom měli o ní svoji vlastní představu. Tak vlastně, že tady ten Nezval taky mohl psát jenom o ženě, kterou neznal, ale jenom si jako jí vykresloval podle svého obrazu. No ona je to taková jako v něčem vše inkluzivní představa ženy, že jako teda cis ženy, protože je očividně cis ta žena, ale jako je to vše inkluzivní, že ty se vlastně nedozvíš nikdy konkrétní detail, že je to spíš jako nějak tak obecná idea ženy, obecná idea nějakého ženského těla. Ty se jako nedozvíš, jestli je ta žena v té básni někdy štíhlá nebo plnoštíhlá, nedozvíš se, jakou má barvu vlasů. Technicky za to může asi pokryt ženy jakékoliv barvy pleti. Je to hodně obecný. No. Já jsem na Nezvalovi dost vyrostla, jako myslím si, že Nezval byl jeden z prvních jako důvodů, proč jsem se vůbec dostala k poezii, že jsem našla jeho básně v čítance. Jako myslím, že první básně, kterou jsem fakt jako hodně milovala, tak to nebylo přímo od Nezvala, ale byl to Nezvalův překlad jedné francouzské surrealistické básně, která byla tak ponezvalovštěla, že to de facto byla Nezvalova básně. Já jsem pak zjistila, že v té francouzštině je to hodně jiný, ta báseň. Mám v plánu o ní udělat video do budoucna. Ale jako já jsem vždycky Nezvala ráda, protože byl prostě hrozně snovej, hrozně hravej, v něčem takový jako fantaskní skoro až. A jak tak člověk dospívá, tak si pak uvědomuje, že na Nezvalově je hrozně moc věcí problematického, ať už nějaký jako jeho přístup k orientu, nebo jeho přístup k ženám. A jako mám k němu takový jako intenzivní osobní vztah. Vyšel nedávno 3. svazek jeho básní v České knižnici. Samozřejmě jsem z toho hnedka musela koupit knížku za 500 a mám ji pěkně v pokojíčku a samozřejmě si ji přečtu. Top 10 příští rok. No. A věnovala jsi někdy takovému typu psaní, že si vezmeš nějaký už existující literární dílo a nějak ho přepisuješ, nebo nějaký existující, nebo to být literární umělecký dílo a nějak ho přetváříš, nebo...
Hele, já jsem vlastně, dneska jsem si četla svoje starší básničky a vzpomněla jsem si psala předání na takový to stále jednou jeden domečku, stoleček na stolečku mistička. Tak jsem vlastně jako dělala takhle, že jsem přetvářela tohle a dávala tomu jako politický nějaký kontext. Ale, a pak jsme psali v rámci Třpitek a kruhu pod očima ještě s Eliškou, tak jsme psali básničku z těch názvů každého toho čtení. A to jsme přetvářeli. A mě to hodně baví, že člověk z čeho se takhle odrážet a dát tomu svoji vlastní perspektivu. A ještě když je to kolektivní, takže jakoby se do toho spojují různý jakoby úhly pohledu a vytvoří to jakoby jeden celek, tak mě to jakoby je to hrozně satisfying vlastně, jakože pak to tak jako ten hotový produkt prostě vidět. A nezvažovala, že to zkusíš někdy jako víc, prostě vzít random báseň, nebo nemusí to být báseň, vzít seriál, zkusit ho přepsat nějak, nebo jako překonfigurovat? Asi tolik ne, jakože mě to, protože právě jsme se bavili o tom těch přístupů psaní a že každý má různý přístupy psaní. A já jsem teď taková, že to psaní chci věnovat hlavně jakoby tématům, který mi přijde, že by se o nich měli mluvit a jakoby to čtení mi vlastně dává možnost nějakým způsobem o tom mluvit. Takže jakoby teď momentálně, nebo jako jestli, tak by to bylo v rámci, takhle vlastně jakoby přidávat jako feministickou perspektivu ke věcem. Je hrozně jako rozhodně zajímavý jako věc studu, takže možná se k tomu někdy dostanu, ale neplánuju to teďko. No. A ty to děláš často? Jo, na tom stojí celá moje estetika, že vezmu, nebo většina mých básní, že vezmu nějak už jako hotový literární dílo, nebo hotový, mám báseň, kde jsem přepracovala jeden film o Batmanovi do básně, napsala jsem báseň jsem přepracovávala mýtus Oselky, mám báseň, kde jsem přepracovávala mýtus o bohyni Persefoně, že většina mých jako textů tak má nějaký předvzor, který já nějakým způsobem obracím. Jako za mě asi můj největší vzor v tvorbě je trochu Kate Bush. A Kate Bush vzala Wuthering Heights a předělala to píseň a já tohle chápu, já předělala v báseň Stmívání. A jakože se snaží, jakože mě baví vzít něco, co existuje a překonfigurovat to a přeprodat to nějak jinak. A myslím si, že v tom to je často jako trochu básně o interpretace, že vezmete film o Batmanovi, který je prostě nějaký a dá se interpretovat jinými způsoby, jako zdůrazníte určitý ty prvky toho filmu, nebo vezmete mýtus Oselky, který je vyprávěný nějakým jedním způsobem a vyprávíte ho druhým způsobem, takovým jako asi řekla bych feminističtějším, no, nebo Stmívání se snažíte obhájit, že Stmívání má literární hodnotu a čemu často upírán a doufáte, že publikum na vás nebude vůčet za to. Takže jako na tomhle stojí dost moje estetika na nějakém přepisování a myslím si, že jako i to může mít jako společenský význam v tom, že vezmeš jako kdyby literární dílo, který je nějak chápaný a jako reapropriuješ ho, nebo v případě toho Batmana jako zdůrazníš nějaké jako jeho prvky, které mají tendenci třeba ti fanboyové přehlížet, nebo nějakým způsobem zdůrazníš něco nebo někoho, kdo je přehlížený. Myslím si, že to může být zábava. Nebo vezmeš literární dílo, který je třeba starý a vztáhneš ho nějak na moderní dobu. Si myslím, že to může mít jako i společenskou hodnotu, že jako do velký míry to moje avantgardní blbnutí, but not only that. No. Chceš nějak popsat, jak probíhal náš proces psaní? Jo. My jsme se sešli právě s Třpitkama, kdy já jsem, po tom, co jsem napsala s Eliškou tu básničku, kdy ty jsme psali dohromady z názvu, nebo básničku, ten kousek, tak jsem pak spolu mluvili o tom, jaký to byl zážitek to psát společně a že nás to vlastně hodně bavilo. A takže jsme pak nějakým způsobem oslovili to společenství kolem Třpitek a kruhu pod očima, jestli by s námi nechtěli něco napsat, nebo jako nějakým způsobem se k tomu v tomhle pokračovat. A ty si vlastně přišla tady s tím nápadem, že už to máš dlouho na paměti, si mi říkala,
že bys to chtěla to zkusit, takže jsme se takhle sešli pak vlastně v Richie Happy Baru, kde se pak scházíme vždycky s třpitkama. A sedli jsme si a sepsali jsme to, zkrátka. Že, no, ty si nám vždycky nadhodila tu... No, já jsem tam udělala takovou malou přednášku o tom, co je to male gaze, jako nějakou vizi, jak přepracovat nezvala, abychom nějakým způsobem vyřešili tu male gaze v něm, protože to byl jako můj dlouho zpracovávaný problém, že máme ráda nezvala a nezval je trošičku zachází se ženami jako s objekty. A není to tak u každého umělce trošku nakonec, člověk obdivuje nějakýho umělce a pak zjistí, že vlastně... Jako musí člověk být schopný nějaký vivisekce, nějakého jako nečernobílého uvažování, že prostě, já nevím, já miluju Kate Bush, ale jsem schopná říct, že prostě Kate Bush má občas problémy s orientalismem, nebo že občas tam tematizuje prostě občas vykrádá menší kultury a menší národy, že ho napíše píseň Babuška a neví, co je to babuška. Já miluju píseň Babuška, když by se tak neměla jmenovat. Musí být člověk být trochu nějak kritický a schopný jako zároveň vnímat, v čem ten člověk je problematický a v čem je skvělý. No a nezval je prostě v mnoha ohledech úžasný a člověk má chuť na tu jeho estetiku navazovat a nějak s ním pracovat. Já myslím, že moje estetika je prostě hrozně ovlivněná nezvalem. Jakože když si dělám své texty, tak prostě kdyby nebyl nezval, tak ty texty neexistují. Já si myslím, že a on tak, jak je mrtvý, tak mu člověk aspoň nepřivydělává tím, že jakoby se to čte nebo tak. No, jako trochu se bojím, že kdyby žil dneska, tak by to byl prostě takový ten starý defenzivní sexista. Když se na tu báseň díváš teďko, napsali jsme to už před půl rokem, možná víc. Ale v létě jsme to psali, no. To je pravda. Jo, spousta času uběhlo. No, já tím, jak když jsme to psali, tak prostě ty si nám vždycky, nebo nadhodili jsme nějakou část těla vlastně a pak jsme k tomu se tak přes sebe překřikovali všechny metafory, co nás napadaly a sepisovali je a pak jako se tak spolu jako usuzovali, který jsou dobrý a který ne. Takže to byl takový chaos hodně, že jako člověk nevnímal, prostě soustředil se na to, co říká on. Aby prostě lidi, k té vlastně přicházeli, odcházeli, že v jednu chvíli se nám tam přijel číšník z toho baru, který není zmíněný mezi autory, protože se k nám asi nechce hlásit. No, to jsme se bavili, že se nepovažuje za stolik pro to, ale měl ten jeden ten veršek, je příbojeho, ne? To s tím tvé jíždě jako louskáček na ořechy, to nám vymyslel číšník v hospodě. No bylo to takové chaotické, že stabilní jsem tam byla já a Anička, do toho lidi přicházeli, odcházeli. Anička a Eli, jedna z těch autorek Elizabetu, tak jako kdyby ty básně sepisovaly, ty verše sepisovaly, já jsem to pak všechno přecvakala do počítače a jako kdyby byl to prostě takový brainstorming, že jsme prostě vysypali všechno, co šlo a pak jsme to jako rozstřídili, jsme vytřídili jenom ty nejlepší nápady. Kdyby ta básně byla tak jako dvakrát tak dlouhá. No, a už tak je jako fakt dlouhá. To je právě jako, takže ještě mě bavilo, že jsme vlastně často na sebe při těch metaforách jako reagovali, že někdo něco řekl a toho dalšího, pak jakoby ty asociace hodně nám tam klikaly. No a pak jsme to vlastně se s Majdou teda sešli jako jenom my dvě a protože je náročný se sejít jako jakýmkoliv počtu lidí, takže jsme rádi, že jsme se sešli my dvě a učesali to podle teda už jako našich představ teda. Ale jako poslali jsme tu verzi jako zbytku autorstva a autorstvo bylo v pohodě s tím. A vlastně takže teď, když jsem si to četla, jsme to četli spolu poprvé, my jsme to četli poprvé spolu na těch, jak se to jmenovalo? Variace. Ano, a tam jsme... Na Open Micu Bláznu a přátel se to myslím jmenovalo. No. A to bylo zase zajímavé, protože já jsem teda doteď četla hlavně na čteních jako u nás u Třpitek, kde prostě jsou všichni jakoby tak podobné lidi ve stejné odrůdy jako já a pak na FHS jsme četli na univerzitních čtení, to zase jako jsou lidi z mý hodně skupiny, takže tady jsme byli úplně jako v jiném světě. Vlastně většinou šlo asi o lidi jako středního až vyššího věku a jako muži byla jako absolutní většina, nebo byla tam parta lidí našich, jako, ale byly to kluci nějaký, co tam seděli. Jako já se vždycky cítím nejmladší, ale nebo jako cítím se jako někdo z trochu jiný generace, když tam jsem, ale
jako nikdy jsem se lidí nevyptávala na věky a nemám na to odhad. No. Ale vždycky je tam mnohem víc mužů než žen v Paliárce, to je pravda. No, ale co bylo, tak my jsme to tam jako přečetli a potom vlastně, což jako bylo pro mě docela jako zážitek číst takovouhle básničku před tolika muži vlastně, ale ne, jako zajímavý bylo, že nás poslouchali, že jako se zasmáli, když jako bylo vhodný se zasmát, ale nebyli jakoby prostě rozhodně neměli uzavřený, jako byli tomu otevření a pak potom i za mnou přišli nějak to reflektovali, že se jim to líbilo, cítili jako nějaký, jako jeden muž mi o tom říkal, že se cítí jako trochu trapně, že jako asi, že takhle jako je podroben takovýhlemu pozor Drobnohledu. No, tak, ale jako rozhodně to bylo, ta reakce byla pozitivnější, než jsem čekala. A No jako to v té Paliárce bylo to vtipné, mě tam nikdo nic neřekl, já jsem pak musela odcházet. Co jsem měla reakci tak na čtení Třpitek, tak to jedna slečna komentovala, že jí to přišlo strašně vtipně, že jí přijde jako vyloženě absurdní prostě některé ty básně, protože ty nejsi zvyklá jako takhle objektivizovat muže a že jako tím, jak je to nezvyk, tak je to prostě strašně absurdní, strašně šílený a zároveň prostě máš do dneška strašně moc básní, nebo jako popisovat ženské tělo, tvoje X je jako X, tak je strašně běžný v současné poezii. Často to není dobrý, tohle nevím, kdo to napsal, jestli to neobjevím, tak vám to dám jako text do videa, ale moje kamarádka mě četla nějakou sbírku nějakého, doufám, že to nebude sledovat nějakého prostě etablovaného geronta totálního, který tam prostě popisoval samou milostnou poezii a teď tam měl tvoje prsa jsou jako kopičky, na kterých stojí kaplička. Já byla jako... nebo já nevím něco, tvoje bradavky jsou jako mešité. Já byla jako... To je prostě hrozný. Ale jakože tohle je prostě... Jednak je to hrozná, druhak je to jako vlastně strašný klišé. Jakože část ženského těla je jako X. Že když to část mužského těla je jako X, tak je vlastně strašně inovátorský. Je úplně krásný, jak to stačí. Myslím si, že co se týče popisů mužů, tak jsem možná viděla jako v poezii popisy očí, ale jakože nikdy jsem neviděla jako zapálené popisy pozadí, penisů, lítek a takových věcí. A jakože to je pro lidi šokující, nebo aspoň za reakcí publika, tak jsem viděla, že to je šokující. Jsem se bavila o té básni přesně s jedním mužem a tomu se to líbilo. A on je takový jako progresivní, otevřený hodně. Takže se mu to spíš líbilo, mluvil o tom, že jako muži se často cítí jako nechtění nebo neatraktivní, že jim děvčata s nima nezačínají sami od sebe konverzace, nepíšou jim na Tinderu, když mají přítelkyni, tak prostě přítelkyně jim často neříká jako ty jsi krásný a tak, a že jako prostě to bylo pro něho úplně něco nového a něco, jak to říct, prostě něco úplně nového, nečekaného a vlastně jako žádoucího, no. Tak to jsem byla ráda, že jsem někomu splnila přání. Vidíš, to jsme teďka připomněla, nevím, jestli to téma co ve videích, to, ale přijde mi to zajímavý, jsem se o tom bavila s kamarádem s Lukem, který je na kluky, že on jakoby mě došlo, jak, já nevím, jestli ty, ale že mně došlo, že já během sexu s mužem nedávám komplimenty ohledně těla, že jakoby očekávám často, nebo je to takový očekávaný, že ten muž bude nějakým způsobem jakoby vyjadřovat to, že to tvoje tělo se mu líbí, aby ses necítila nejistá před ním, ale vlastně jakoby holky, teď mluvím hodně jako prostě to lidi, jako to je jedno, prostě holky to neopětujou, nebo tak, že jsem si za mě jako uvědomila, že já to nedělám samotná. No, že jako prostě to heteronormativní očekávání ve společnosti, že ženy se líbí mužům, ale jakože líbit to, že se ti líbí muž, nebo to, že jsi heterožena, tak spíš než, že obdivuješ to mužské tělo, tak spíš znamená, že jako kdyby se vzhlížíš v zrcadle, kterým je pro tebe ten muž a obdivuješ svoji vlastní krásu. To si myslím, že je jako
základ heterosexuality, To že je jako heterosexualita je skoro v něčem až asexuální, nebo ne, jako heterosexualita není asexuální, ale způsob, jakým společnost pojímá často heterosexualitu, tak je taková asexuální, že jako kdyby ty ženy nemají tu jako touhu po těch, heterosexuální ženy nemají tu touhu po těch mužských tělech v tom stejným slova smyslu jako muži a že často ve společnosti to bývá zobrazováno tak, že ty ženy se jako dívají sami na sebe a ti muži se dívají na ty ženy trošku. To je pravda, no. Yes. A to právě to, že to, nebo teď mě napadá, že asi jako komentáře ohledně jako prostě ty jedné části těla, které, tak to jakoby je v porně taky hodně, jako, že to, a to jsem vidět, nebo jako já jako malá jsem mi věděla, že musím říkat, že je velký a tvrdý, prostě kde jsem to vzala, jako nevím, ale prostě všem to bylo jasný, ale jako o zbytku těla prostě, tak jako by to člověk, že až teď v poslední době jsem se na to začala víc zaměřovat a je to zajímavé, i jak i oni na to reagují v tu chvíli, že jako na to nejsou taky zvyklí, takže tak doporučení holky, dávejte prostě taky tu pozornost dělejte svoji denní formu mikrofeminismu, pochvalte muže a pochvalte ho způsobem, který nezahrnuje slova velký a tvrdý. Jako další věc, když děláš kompliment muži, tak jako kdyby ten kompliment je jako na velikost a tvrdost, že tam jako kdyby nedáš typický kompliment na rostomilost. Nebo něžnost. Nebo jemnost. Že ano, to je jako obecně. A to je další věc ohledně jako body image, genuinely, nebo jakoby, že u žen se to téma jakoby nějaký přijetí těla, nebo jako nějaký jako body positivismus se tomu říká, nebo body neutrality, whatever, jakože přístup k tady tomu tématu existuje, ale u těch mužů to jakoby vůbec jako není, nebo jako... Ale to mnohem míň, je to míň a kluk se nemůže přiznat, že se jako, že má nějaký nejistoty, prostě je to pro kluka, jako, že mezi sebou se o tom, jako nemůžu mluvit teda za kluky, jo, kluci, chlapci, ale... Mých 10 odběratelů, všichni muži mezi vámi, vy mi napíšete, jaké máte pocity, zase cítíte ve svém těle sebevědomí a pokud ne, jestli se cítíte bezpečně, to vyjádří ve společnosti. Předpokládám, že všichni jste na YouTube anonymně, takže pokud to ne, tak já vás stejně neznám. Takže jako takový ty nejistoty ohledně výšky, ohledně vlasů, tak jsou taky něco, co jako se o tom jako tak nějak mluví, ale nedochází k nějaký emancipaci vlastně, že jakoby jako short kings prostě movement nějaký možná. No, nebo nějaký pleška pozitivity. It's okay to be bold, guys, it's okay. No, tak to napadlo. No, Pitbull made it cool, it's bold, you can be bold. Be bold by going bold. Nice. No, jako je tam ten úhel pohledu jiný, prostě ten přístup k těm mužům mnohem jiný. Jako oni tu body pozitivity bych řekla, že potřebují trochu míň, protože je jako společensky něčím přijatelnější, nebýt atraktivní jako muž, že jako máš mnohem jako když prostě máš političku, která se někomu nelíbí, tak první na co lidi začnou útočit, tak je její atraktivita, jakože prostě nelíbí se ti ano, tak začne sympatická Alena Schillerová, tak místo toho, abys, já nevím, nadával na to, co se ti nelíbí na její politice, tak začneš nadávat prostě na to, jak vypadá, nebo nelíbí se ti Olga Richterová, Jana Maláčová, kdokoliv. Když to, myslím si, že poměrově bude mnohem méně vtipu na to, jak vypadá Jurečka, Fiala, Babiš a tak. No, myslím, že jediný politik, který je fakt jako body shameovaný, nějak taky Nacher, který je malý v Česku. Nebo jako je to jediný případ, kdy jsem se fakt setkala s tím, že jsem viděla hodně jako lidí hejtovat někoho, jako mužského politika na jeho tělo, že dělali vtipy tím, že říkali Nacherovi, že je trpajzlík. No pak v Americe Donald Trump, ale... No tak tak to by... Ale ten je jako to je podle mě, ale to je čistě jeho chyba, že? Je spíš jako stylizace, než jako vyloženě, jak vypadá jeho tělo trošku. Nebylo se ráda probudí jako let me just look like an orange another day. Let me put a whole face of makeup on and then criticize them drag queens. No. OK. Tu báseň jsme napsali třeba před půl rokem. Jaký z ní máš teď pocity? Jo, no, jak jsem
vlastně teď zpětně mi dochází, jak je dlouhá a jak No. jakoby člověk, jak jakoby nám to dává, nedošlo mi vlastně, že tím, jak to píšeme teď, tak je to hodně o tom, jak to čteme nahlas, že jakoby, no, že si mi snad monotónním, ale to asi není třeba. No, ono jako je to, že bych řekla víceméně tak podobný tomu Nezvalově o originálu, akorát jako kdyby to překlopíš z té mužský na tu ženskou perspektivu. A teda z té, jako kdyby díváme se na ženu, to překlopíme na díváme se na muže. Mhm. A jako, jinak jsem se to snažila držet podobně estetický, včetně toho, nebo včetně toho, že jsme se snažili, aby to bylo jako, to mělo nějakým způsobem podobně tu jako něžnost a tu jemnost, že jsme to nechtěli napsat jako macho man, jako tvrďácký, maskulinní, a že jako ta dílka prostě... Já jsem to jako střídáme mezi tady těma věcma. No, takže myslím si, že ta idea toho může zahrnovat prostě jak, já nevím, jména tak femboje. No, cokoliv, co to znamená, že jo, No. to slovo muž a kdo se pod to chce stotožnit nějakým No. způsobem. Nebo jako mluvíme tam o penisu, že jo, ale No, no. jako je to v něčem dost heteronormativní báseň, což můžeme zkusit napsat nějaký sequel, který bude víc queer, nebo... Jako o těle obecně No. prostě. A ono problém je, že jako kdyby ta báseň měla být queer, tak to prostě budeme psat dodnes, mně přijde, že jako tohle je... Jako koncipovačně by to bylo náročnější. Takhle jsme se prostě sešli a řekli jsme si část těla a začali jsme ji popisovat. Teď jaký gender jsme tomu přirovnali, tak to byla reakce. No. Je reakce na ten jako male gaze. Jako. Já si to představuji, že prostě ten muž jako natáčí tu ženu nějakým foťákám a my jsme vytrhli ten foťák z ruky a ukázali jsme, jako přendali jsme to na něj a zoomli na něj a teď jako postupně z části na část těla jdeme prostě. A zároveň nevím, jak to vidíš ty, ale jako kdyby mi to nepřijde jako ze té báseň, jako že se snažíme toho muže jako ponížit. Ne, vůbec by tě oslavujeme. No, Jo. jakože je to takové, jakože je to v něčem parodie toho Nezvala a je to vtipný, ale zároveň mi přijde, že jsme se snažili, aby ta báseň nebyla jakože toho chlapa jako zhazujeme, nebo že je to jako ponižující, nebo že... Děláme to samé, co oni dělají nám, takže jakoby, jako v nějakým smyslu to ovšem jako samozřejmě může být vnímaný jako ponižující, to, že někdo probírá jenom tvoje tělo a prostě a přirovnává to k nějakým objektům prostě, ale tak jako je to vyloženě jenom za oko, zub za zub. No a nebo jako zase jako nepřijde mi to vyloženě jako pomsta. Je to role reverse to spíš než pomsta. Jakože jak jsi říkal oko za oko, to trochu... Jo, máš pravdu. No. Je to role reverse, asi to může být něčem trochu jedovatý. To je pomsta. Trošku jedovatý to může být, ale myslím si, že to vyvážuje trošku tu jako jedovatost s nějakým jako... Optimum. No. Jakože myslím si, že často, když chce člověk jako popsat muže jako atraktivně, tak mu dává jako kdyby nějakým způsobem tu moc, která je tam zdůrazněná přes tu jako velikost a sílu a tvrdost. A tady on jako tu moc nikdy nemá, protože jakože nejostřejší věc, který je tam přirovnaný, nějaký louskáček na ořechy, což úplně není náš. Jako máme tady něco i z podle jo? Svalítka, 2 vojáci. Jo. OK. Trošku, ale stojící před Buckinghamským palácem, takže zase jako máme tam ty elementy i ty moci, ale zase jeho penis je babočka. Ale jako je to furt jako o tom těle. No je to o tom těle, je to přirovnávající. Je to v něčem je to jako velmi objektifikující. No, ale tak a to je účel toho, že jo? No, zároveň je to joyfully objektifikující. No. Snažíme se vyrovnat genderové hladinky. Víte co, já si myslím, že kdyby jako na světě existovalo mnohem víc téhle poezie o mužích, tak by prostě báseň Tvoje prsa jsou jako v kapličky na stromečcích, tak by tak byla maximálně neoriginální a nebyla by jako genderově problematická. Že si myslím, že jako, víš co, když svět zaplníte těma, prostě tohle je poselství pro tvar a pro všechny ty konzervativní pány, že mají dát mnoho prostoru ženám píšícím o mužském těle a pak si vy budete moct psát o tom, jak máte rádi prsa a nebude to problematické a budeme všichni si jenom říkat, jak jsme krásní.
Jako tady v tom, to je právě, to jsme se teď nad tím zaráželi, že jsme takhle teda publikovali v tom tvaru a v tom samotném čísle pak má spousta mužů básní. Prostě mě napadlo, že jsme mohli tady to tam přečíst, co pán tady je. Pan Tomáš Přidal píše, ta, co mluví cizími jazyky. Přivedli ženu, bylo to ještě dítě, krásné dítě. Jo, tak jako... Fuj. Jako, a tohle jako vyloženě to ani není, jako to je prostě jako že skračí prostě pedofily. To já nevím, jak to myslel jako, tady pán ta žena asi nemá být 100% sexuální objekt, nebo že je tam spíš jako objekt nějakého romantického zájmu, než... No, tak stejně jako dítě, jako furt jako... Je to nepříjemné. No, je to prostě, je to trošku, jsme se tady nad tím. A jako je to prostě objektifikují. No. A může být sympatickým způsobem. A ještě jako power, jako je to od moci asi, že když někomu řekne, že je dítě, tak si jako dáváš tomu. Jo, takže prostě jsme v tom stejném čísle jako tady ta báseň, což jako, že jsme právě reflektovali, že člověk, aby se nějakým způsobem dostal do nějakého diskurzu, tak pak jako by musí být součástí diskurzu, kde se může vyjádřit ty lidi samozřejmě. Ale asi je to důležitý, jo, že jakoby nakonec jako nemůžeme prostě se tomu vyhnout, že jo, prostě jsme jako nemůžeme se vytrhnout z kontextu, jako je docela hustý, že jsme se vůbec dostali s tímhle s tím. Člověk musí nějakým způsobem prostě vyvážit jako tu edginess a jakože zapojenost, že nemůže se člověk úplně izolovat, ale nemůže člověk prostě úplně se snažit jako psát tak, aby ho prvoplánově přijali a psát se prostě tak, aby nebyl problematický a vyhýbal se kontroverzním tématům, že musí člověk najít nějakou míru. No a oni tohle jsou vlastně diskurzy jako v feminismu obecně, jako jestli si vytvořit jako jestli prostě se vykašlat na ty systémy, které jsou, a vytvořit si vlastní systémy, nebo se snažit změnit ty systémy, které jsou existující, anebo jako no, je to prostě asi o každém pohledu, že úplně v pohodě, pokud člověk nechce být součástí tady toho, což jakože za mě tady toho jakoby prostě, no, ale my tam jsme a teď díky tomu prostě si třeba nějaký muž to přečte a uvědomí si něco. Myslím si, že jako můžeme chodit to prezentovat na různý open micy, že jako třeba ta Paliárka je prostor, kde jsou převážně muži a vládne tam ta mužská perspektiva a občas, jakože ne všichni autoři jsou tam špatní, ale občas se tam čou fakt autoři, Ty jsi pak odešla, tam pak byl jeden pán, který tam četl svoji knížku prózu a to jsem jako musela... Bylo to próza jeho snů. Bylo to próza jako, já už si to nepamatuju upřímně, to bylo tak jakoby nepodstatný, ale začalo tu jakoby před čtením tam pustil prezentaci. To byla prezentace jako PowerPoint, já nevím, byla to nějaká jako vtipná písnička asi, ale bylo tam prostě spousta fotografií žen v plavkách, jakoby involved a jakoby muže oblečení. A potom tam přišel on něco tam čet a jako bylo to vo vztahu, že jako mezi ženou a mužem a ta žena rozhodně byla popisovaná jako fakt, jako jak si myslíte, že by muž se vyjadřoval o ženě prostě, tak jakoby tak to tam čet, no, tak to bylo zajímavé. Jako prvoplánově sexistickým nesnažím se, jakože ji popisuje, nebo typla bych si, že se snaží asi popisovat její tělo, popisuje hodně vnějškově. Já si to spíš jako, že byla otravná ta žena, víš, že to bylo takový to moje stará kind of talk prostě, no, tak to je ještě další jako přístup. Ale jako to, a taky člověk jako chodí do takových těch prostorů, takhle se tam vyjádří a potom tam prostě přijde takovýhle muž a vyjádří se tam on a teď jako, tak jako, já jsem pak odešla během té básně, jsem to nechtěla poslouchat. Já jsem tam byla jednou, kdy tam týpek četl nějakou, a to byla jako publikovaná kniha, to nebyl jako... A to taky, to se čet ten týpek. Jako, no. Bylo to self-published nebo published? Já to nevím, myslím se jako... Takže tady z toho to bylo jako, myslím, vyloženě, že to jako prošlo i nějakým editačním procesem a bylo to prostě nějaký jako popis jeho snů a teď tam měl povídku o tom, kde se mu zdálo o tom, že prohání krásnou kentauřici po svým dvorečku, jak se jí furt kývou prsa tam bylo, já jsem byla jako... V současné literatuře se nejvíc cení autenticita, lidé popisují svoje zkušenosti a občas tím někdo ukáže, že je autentický idiot. tak. Jako nevím, co k tomu říct, co jsem odešla zase já. No. Jako, tady ten open mic, který organizuje Anička, tak tam většina lidí, tam převažují ženy a je tam hodně jako feminismu a hodně lidí tam píše o toxických vztazích, co měli s muži.
Když to prostě na paliárce, tak prostě dominuje ta mužská perspektiva hodně. A Každý máme svoje prostory, no tak můžeme. A bývá tam prostě víc prostě mužů a obecně i lidí ve středním věku, že když jsem tam viděla nějakou ženu občas, tak to většinou byla prostě nějaká, já nevím, 50letá paní. No, když tam byla, to jsem byla hrozně zklamaná, to jsem ti asi ani neřekla po tom čtení vlastně, že tam jako jsme se bavili o tom, jak muži reagovali na ty naše básně a že jakoby opravdu ti muži tomu byl docela otevřený. A byla tam ta jedna starší žena, ona byla docela výrazná, já si spíš firma seděla za náma, blondýnka, a to je docela jedno. Myslím, že jsem mu tam viděla víckrát. No, ona očividně byla někde, že ji všichni znali a ona tam četla po nás, četla krásně, četla o samotě a jako hrozně se mi krásně, jakoby opravdu se mi to hrozně moc líbilo, to, co tam psala, tak jsem za ní pak šla a začala jsem mi říkat o třpitkách a ona se na mě podívala a ještě jakoby ona ze začátku, já jsem se takhle otočila, ona byla blízko a hnedka našla můj osobní prostor, což já byla jako, brala jako pozitivní věc, že jakoby prostě mi jako dává nějaký zájem. Přesně tak, takže jsem jí začala říkat o těch třpitkách a ona se na mě podívala a byla jako, vy něco uznáváte, viď? A já jsem byla jako, že jako něco uznávám, co tím myslíte. A v tu chvíli se tomu zasmála, chtěla jsem s ní docela víc tu konverzaci, co tím jako může myslet. Ale ona se pak otočila, starý lidi někdy dělají, se mnou nechtějí bavit, tak prostě jenom jako, tak se prostě otočila a už se mnou ukončila, prostě konverzaci považovala za ukončenou. Mně přijde teda jako často, když na tebe, jako z mých zkušeností, když na tebe tady starší paní nějak sahají, tak mně přijde, že to je spíš jako projev nějaký, jako ty si tady to dítě, ty si tady to podřazený. Asi jo, asi jsem to. Nevím. Já když se vrátím do své rodné vesnice, tak tam potkávám takový ty tetky, které jsou starší než já, většina z nich jsou v pohodě, a když se jim nelíbí něco, co říkám, nebo prostě jim připadá nějaká moc drzá profláka, tak mi často plácnou po zadku, nebo něco takového. Ježmarja. Já teda jako bojuju za to zakázat, si to snažím zakazovat, ale jako když tím dávají tak najevo, jakože... Dominanci nějakou. No, nějakou dominanci. No nedělají to jen muži prostě. No ne, no, to opravdu ne, jako, a opravdu to jsou mezi své. A muži prostě, no, tak jsem byla překvapená, že prostě tam byla jedna girlí a že prostě mě nepodržela a muži prostě byli v pohodě. To bylo zajímavé. Občas tady ty starší paní bývají víc pěkný než... No právě a to je to, no, že ten systém, jak je, tak nejsou to jenom muži, co to dělají, ne? My taky tomu úplně jako aktivně někdy jako přidáváme a potvrzujeme a nevyvracíme a usmíváme se a souhlasíme a neozveme se, protože je to prostě pohodlnější se neozvat někdy. Nebo naopak to můžeme benefitovat, i z toho jako male gaze pohledu jako často můžeme benefitovat, jo. To je jako pretty privilege, ještě další téma a tak dále. No a abych jako zase neodradila od paliárky všechny ženy, které by ten prostor potenciálně chtěly infiltrovat, tak bych na konec debaty řekla, že jako si tam zase jako místní klientela netoleruje, nebo aspoň z mojí zkušenosti netoleruje jako vyloženě nejhorší chování, že tam byl jednou takový podnapilý pán, který mě otravoval a několik místních se mě tam zastalo a moderátor mu vynadal, takže není to jako vyloženě nejhorší prostředí a určitě pokud píšete nějaký ženský, feministický queer básně, nebo víte co, nebo jste queer člověk nebo žena, co píše básně, nemusíte tady to tam extra tematizovat a chcete někde číst, tak můžete paliárku infiltrovat a naředit tam místní klientelu a vnést novou perspektivu.